Ahoj, tak já jsem opět na klinice Jezvizáž. Mě čeká křest kalendáře za několik dní, takže se musím hodit do gala. A já sem velmi často chodím na 3 procedury. Ta první je Jezker, což je vlastně taková kosmetika, jako high-tech kosmetika, nebo kosmetické ošetření, kdy si lehnete, postarají se o vás tady, krásně vám vyhladí pleť, zbaví vás vrásek bez jakéhokoliv invazivního zákroku. Takže žádný skalpel, jehly, bolest, nic takového vás nečeká. Je to fakt hrozně příjemný, ta pleť je pak krásně rozzářená. Dají vám takovou sklidňující masku na obličej a doporučuji to všem, které čeká třeba nějaký večírek, protože se pak krásně nanáší make-up a ta pleť je hladionká, lesklá. Takže to si nechám dneska aplikovat. Pak mě čeká úprava řas, což miluju, protože na prodlužování a zahušťování řas chodím už několik let, jsem na tom úplně závislá, protože je to velmi pohodlné, nemusíte se už líčit, nemusíte se o vzhled svých očí vůbec starat, protože to za vás udělají taky na klinice Jez. Každé ráno i večer usínáte a probouzíte se skoro jako namalovaná, prostě nemusíte dělat vůbec nic. Já často sportuju a chodím s dětma plavat, takže takový to denodenní jako nanášení řasenky je pro mě úplně nemyslitelné. Tohle vám vyřeší ten problém, takže určitě řasy bych doporučila. A pak lymfatickou masáž. Já často chodím běhat, mám ty nohy unavené, překrvené a tohle je výborná metoda. Já myslím, že ten samý problém máte určitě i vy. Že se někdy cítíte, že vaše nohy jsou těžké a bolavé. Tady vás toho problému zbaví tím, že vám dají takové sice velmi komické kalhoty, ale je to úplně skvělá metoda, když si taky lehnete, budete odpočívat, můžete si přečíst nějaký časopis nebo se vyspat a je to jako kdyby vás dvě masérky najednou masírovaly. Vašim nohám se uleví a budete je mít lehké jako pírko. No a pokud se chcete cítit jako královny večírku, zajděte si do kliniky Jezvizáž, protože tu z vás tady za pár hodin udělají. Mějte se hezky. Čau.